Děkujeme. No a já už sem k sobě zavolám Natálku Tichou. Tak, Natálko, pojď za námi. Ty opravdu vypadáš taková tichá, maličká dívka. Vem si prosím tě mikrofon. Tak, u tebe asi není hříchem, když řeknu, že ti je 15 let. A já jsem se tě chtěl zeptat, mně je třeba 34. Jak jsi na tom se sociálníma sítěma? Tak asi jako většina teenagerů je používám, samozřejmě. Mně je 34 a používám taky Facebook. Tak tím jsem samozřejmě nechtěla říct, že by jako dospělí nemohli používat, že jo, ale tak nebudeme se do toho zamotávat, že? Nebudeme, ale chci se tě zeptat přece jenom, abys mi vysvětlila tady především jednu sociální síť, jmenuje se to Snapchat. Já vím, jak funguje Facebook, vím, jak funguje Instagram a nevím, jak funguje Snapchat, což je vlastně sociální síť, na který teď si myslím, ty mladí lidi jedou úplně neskutečně moc, je to tak. Dokonce, když jsem měl na Očku na rozhovor Bena Kristovalo, tak ten nedělal mimo písničky a rozhovor vlastně nic jiného, než že byl furt na Snapchatu. Takže jak to funguje, prosím tě, tohleto? Tak tam se vlastně přidávají aktuální fotky a jsou tam vždycky jenom 24 hodin. Takže prostě je to jenom na fotky a můžete si to buď to dát tak, že to vidí úplně všichni vaši přátelé, nebo to poslat právě někomu a je to tam vždycky, buď to můžete dát tak, že to vidí jenom ten váš přítel 10 sekund asi, anebo 24 hodin pro všechny a pak to zmizí. 24 hodin míň ne. Míň ne. Když to dáte pro všechny, tak míň ne. Aha, takže to je služba, která funguje k tomu, že ta nám fotku a ona zmizí. Ano. No to je pecka teda, to se musí nechat, to si musím stáhnout. Takže Natálie je tichá, nám bude zpívat a bude to písnička od Karla Černocha, Tržnice světa. Děkuji ti za vysvětlení. Když svítá na tržnici světa, mezi stánky létá babích
Monika, děkujeme moc krát a volám k sobě